Tacitus, Annales. Kniha 6. Část 1. Vláda císaře Tiberia. Léta 32 až 37 našeho letopočtu. Za konzulátu Gnaea Domitia a Camilla Scriboniana překročil císař průliv mezi Capri a Sorrentem a plavil se podél pobřeží Kampánie, nerozhodnutý, zda pokračovat do Říma, nebo pouze předstírat úmysl přijet, protože se ve skutečnosti rozhodl tak neučinit. Často se přibližoval k okolí města a navštěvoval dokonce zahrady u Tibery, nakonec se však vždy vrátil do svého dřívějšího ústraní k ponurým skalám a samotě moře, stydě se za své krutosti a odporné smilstvo. Tomu se oddával s takovou bezúzdností, že po způsobu královských tyranů činil předmětem svého zneužívání děti svobodně narozených rodičů. Nepřitahovala ho na nich pouze krása tváře nebo půvab jejich postavy, ale u některých i jejich milá dětská nevinnost a u jiných vznešený původ a sláva jejich předků, které se stávaly podnětem jeho nepřirozené vášně. Tehdy také vznikla hanebná označení dosud neznámá, Selarii a Spintriae, která vyjadřovala odpornou zvrhlost onoho místa i rozmanité způsoby a polohy prostituce, které se tam provozovaly. Aby si pro tyto choutky opatřoval nové oběti, zaměstnával ve svých službách zvláštní náhončí a zprostředkovatele, kteří je vyhledávali a odváděli. Ochotné získávali sliby a dary, neochotné zastrašovali hrozbami. A proti rodičům nebo příbuzným, kteří děti odmítali vydat, používali násilí, únosy a všechny druhy svévolné zvůle, jako by šlo o zajatce dobité ve válce. Na počátku roku se v Římě jednalo tak, jako by byly Livíny zločiny odhaleny teprve nyní, a ne, jako by už dávno byly potrestány. Byla proto vydána zuřivá usnesení, namířená dokonce i proti jejím sochám a její památce. Současně bylo nařízeno, aby majetek Seiana byl odňat státní pokladně a převeden do pokladny císařské, jako by takový bezvýznamný přesun mohl být státu jakkoliv ku prospěchu. Přesto právě takový návrh podporovali muži nejslavnějších jmen, Scipionové, Silanové a Kasiové. Každý z nich jej prosazoval téměř stejnými slovy, avšak všichni s mimořádnou horlivostí a zápalem. Náhle se však stal terčem posměchu Togonius Gallus, který se pokusil vmísit svou bezvýznamnost mezi tak vznešená jména. Požádal totiž císaře, aby vybral skupinu senátorů, z nichž by bylo losem určeno 20 mužů, kteří by pod zbraní tvořili jeho osobní doprovod a chránili jej pokaždé, když vstoupí do senátu. Gallus totiž pošetile uvěřil dopisu, v němž císař žádal o ochranu jednoho z konzulů, aby se mohl bezpečně vrátit z Capri do Říma. Tiberius však senátu za tento projev oddanosti poděkoval. Jak však bývalo jeho zvykem, i tentokrát spojil vážnou věc s ironií a položil několik otázek. Jak by se takové opatření mělo provádět? Kteří senátoři mají být vybráni? Kteří mají být vynecháni? Mají to být stále titíž lidé, nebo se mají střídat? Mají být vybíráni mladí senátoři nebo ti, kteří již zastávali vysoké úřady? Mají to být úřadující magistráti nebo muži bez úřadu? Potom pokračoval. A jak důstojně by asi působili vážení senátoři muži togy, kdyby stáli se zbraněmi u vchodu do senátu? Nakonec dodal, že svůj život nepovažuje za natolik cenný, aby musel být chráněn ozbrojeným doprovodem. Takto odpověděl Togoniovi. Jeho slova přitom nebyla nijak zvlášť ostrá ani urážlivá,
a kromě této ironické odpovědi už dále nenaléhal ani na to, aby byl Galův návrh formálně odvolán. Junius Gallio však takové schovívavosti nedosáhl. Navrhl totiž, aby pretoriánští vojáci po skončení své služby získali právo zasedat ve 14 řadách divadla vyhrazených římským jezdcům. Proti tomuto návrhu se Tiberius dopisem rozzuřil s neobyčejnou prudkostí. Jakoby byl osobně přítomen. Tázal se, co má Gallio společného s vojáky, jejichž povinností je poslouchat pouze rozkazy císaře a jen od císaře přijímat své odměny. Copak Gallio objevil způsob odměňování, který unikl prozíravosti samotného božského Augusta? Nebo šlo spíše o návrh člověka koupeného Sejanem, o záměr vyvolat nepokoje a rozbroje? O opatření, které má neskušené vojáky svést leskem nových poct, narušit jejich kázeň a vyvázat je z omezení vojenské služby? Taková byla odměna za Galliovu pečlivě promyšlenou podlézavost. Byl okamžitě vyloučen ze senátu a vypovězen z Itálie. Ani tím však jeho pád neskončil. Bylo mu totiž vytknuto, že si pro vyhnanství zvolil Lesbos, ostrov proslulý svou krásou a příjemným životem, a že by tedy jeho trest byl příliš mírný. Proto byl přiveden zpět do Říma a držen pod dohledem v domě jednoho z magistrátů. V témže dopise Tiberius požadoval také rozsudek nad Sextem Paconianem, bývalým prétorem. Tato žádost vyvolala v senátu mimořádnou radost. Paconianus byl totiž člověkem odvážným, ale zároveň nebezpečným a zlovolným. Byl mistrem nástrah a intrik. Neustále pátral po úmyslech druhých lidí a snažil se proniknout do jejich soukromých záležitostí i tajných jednání. Právě jeho si kdysi Sejanus vybral za nástroj k přípravě pádu Caliguly. Když se nyní tyto skutečnosti dostaly na veřejnost, propukla proti němu nenávist, která se dlouho hromadila v srdcích mnoha lidí. Všeobecná zášť vůči němu byla tak silná, že kdyby nenabídl odhalení dalších skutečností a dalších spoluviníků, byl by okamžitě odsouzen k smrti. Dalším obviněným se stal Cotta Messalinus, muž, který byl původcem mnoha nejkrvavějších návrhů a opatření a právě proto byl již dlouho předmětem hluboké a všeobecné nenávisti. Jakmile se naskytla první příležitost, jeho nepřátelé ji využili a zahrnuli ho celou řadou obvinění. Tvrdili, že nazýval Gaia Caligulu ženským jménem Caia Caligula a obvinoval ho z nemravností všeho druhu. Dále mu bylo vytýkáno, že když mezi kněžími slavil narozeniny Augusty Livii, označil hostinu za pohřební večeři. Připomínalo se také, že si stěžoval na velký vliv Marka Lepida a Lucia Aruntia, s nimiž vedl spor o peníze, a že při této příležitosti prohlásil: Oni se mohou opřít o senát, ale já se opírám o svého malého Tiberia. Ze všech těchto výroků jej byli připraveni usvědčit muži nejvyššího postavení v Římě. Protože však proti němu postupovali s mimořádnou rozhodností, obrátil se Cotta přímo na císaře. Brzy na to byl předložen Tiberiův dopis, napsaný na jeho obranu. Císař v něm připomněl počátky svého přátelství s Cottou a vyjmenoval mnohé služby, které mu tento muž v minulosti prokázal. Nakonec požádal, aby výroky vytržené ze souvislostí a žertovné poznámky pronesené při hostině nebyly překrucovány v zločiny. Nejpozoruhodnější však byl začátek tohoto dopisu. Tiberius jej totiž uvedl těmito slovy: Co vám mám napsat, konskripčtí otcové, jakým způsobem vám to mám napsat, nebo co vám v této chvíli nemám napsat, jestliže to dokážu rozhodnout.
Kéž mě všichni bohové a bohyně stihnou ještě krutějšími mukami, než jaké cítím, že mě den za dnem ničí. Právě tak těsně tohoto člověka pronásledovala krvavá hrůza jeho vlastních krutostí a hanebností a sama se stala jeho mučitelem. Nebylo tedy bezdůvodné, že nejmoudřejší ze všech lidí, Sokrates, říkával, že kdyby bylo možné odhalit srdce tyranů, byly by v nich vidět smrtelné rány, tržné rány a jizvy po všech ranách, které jim zasadili strach a hněv. Neboť čím jsou pro tělo údery biče, tím jsou pro duši trýznivé výčitky, jež vyvolávají krutost, neovládané vášně a zločinné skutky. Tiberiovi nedokázala zajistit klid ani jeho císařská moc. Nepřinesla mu jej ani ponurá a nepřístupná samota, do níž se uzavřel. Nic ho nedokázalo uchránit před tím, aby pociťoval muka ve vlastním nitru. A nic ho nedokázalo osvobodit od pomstychtivých běsů, které ho pronásledovali. Dokonce sám veřejně přiznával, že je sužován utrpením, které nosí ve svém nitru. Poté bylo ponecháno na uvážení senátu, aby naložil podle svého uvážení s senátorem Caeciliánem, který proti Cotovi vznesl mnoho obvinění. Senát rozhodl, že má být potrestán stejnými tresty, jaké postihly Aruseia a Sanquinia, žalobce Lucia Aruntia. Cotovi se tím dostalo pocty, jaké se mu snad nikdy předtím nedostalo. Ačkoliv byl skutečně mužem vznešeného původu, jeho rozhazovačnost ho přivedla do chudoby a jeho zločiny z něj učinili člověka všeobecně opovrhovaného. Přesto byl nyní touto nápravou křivdy postaven naroveň Aruntiovi. Jakoby jeho pověst měla stejnou váhu jako pověst muže, který byl proslulý svou ctností, důstojností a všeobecným respektem. Tak podivně se tehdy převracela měřítka veřejného života. Člověk nenáviděný pro své mravy a provinění získal stejnou ochranu, jaká byla poskytována mužům nejvyšší vážnosti, a to ne díky vlastní zásluze, ale protože útok proti němu byl posouzen jako nespravedlivý. Tím se Cota, alespoň v očích zákona, ocitl na stejné úrovni jako Aruntius, jehož jméno bylo v Římě spojováno s jednou z nejctihodnějších pověstí své doby. Přibližně v téže době zemřel Lucius Piso, člen kolegia pontifiků. V době, kdy tolik mužů vysokého postavení a velké moci končilo násilnou smrtí, bylo téměř výjimečným štěstím, že zemřel přirozenou cestou. Nikdy sám nepřednesl žádný otrocky podlézavý návrh a vždy dokázal rozumně mírnit podobné návrhy druhých, kdykoliv mu okolnosti ukládali, aby s nimi alespoň formálně souhlasil. Již dříve jsem připomněl, že jeho otec zastával vznešený úřad censora. Sám Piso se dožil 80 let. Za své vojenské úspěchy v Trákii získal triumfální pocty a právo slavit triumf. Největší slávu mu však nepřinesly vojenské úspěchy, nýbrž něco jiného. Když byl ustanoven správcem Říma, převzal úřad, který byl tehdy poměrně nový a jehož autorita ještě nebyla pevně zakořeněna ve veřejném životě. Právě proto byl tento úkol mimořádně obtížný. Piso však tuto pravomoc vykonával s obdivuhodnou umírněností. Dokázal novému úřadu získat vážnost a respekt a po dlouhou dobu jej zastával takovým způsobem, že si vysloužil všeobecné uznání. Ve starých dobách, aby během nepřítomnosti králů a později konzulů nezůstalo město bez vládce, býval ustanovován dočasný úředník, který vykonával soudní pravomoc a dohlížel na naléhavé záležitosti státu. Tradice vypráví, že Romulus pověřil touto funkcí Dentera Romulia, Tullus Hostilius Numu Marcia a Tarquinius Superbus Spuria Lucretia.
Stejný způsob zastupování používali později i konzulové. Dodnes ostatně přežívá pozůstatek tohoto starobylého zvyku. Během latinských slavností bývá jeden muž pověřen výkonem konzulské pravomoci po dobu jejich konání. Později Augustus během občanských válek svěřil správu Říma a celé Itálie Cilniovi Maecenatovi, přestože patřil pouze k jezdeckému stavu. Když se pak stal jediným vládcem říše, uvědomoval si obrovský počet obyvatel hlavního města i pomalost běžných právních postupů a proto zřídil nový úřad. Do jeho čela postavil muže konzulské hodnosti, aby držel na uzdě své voli otroků a budil respekt u neklidných občanů, kteří zachovávali pořádek pouze ze strachu před trestem. Prvním, kdo tuto pravomoc získal, byl Messala Corvinus. Ukázalo se však, že pro takový úkol nemá dostatek schopností a již po několika dnech byl z úřadu odvolán. Po něm nastoupil Taurus Statilius. Přestože byl již velmi pokročilého věku, vykonával svůj úřad s mimořádnou ctí a získal si značné uznání. Po něm převzal tuto funkci Piso. Zastával ji po dobu 20 let a získal si tak vysokou a nepřetržitou vážnost, že mu po smrti senát zvláštním usnesením přiznal veřejný pohřeb. Poté předložil senátu tribun lidu Quinctilianus návrh týkající se jedné sibylské knihy. Caninius Gallus, člen kolegia 15 mužů pověřených dohledem nad posvátnými obřady, žádal, aby byla na základě senátního usnesení přijata mezi ostatní proroctví Sibyly. Návrh prošel bez jakéhokoliv odporu. Krátce na to však dorazil dopis od Tiberia. V něm tribunovi vytkl ovšem poměrně mírně, že je ještě mladý a neznalý starobylých zvyklostí. Mnohem ostřeji však napadl Gallia. Připomněl mu, že jako muž dlouhá léta obeznámený s posvátnými obřady neměl právo postupovat tak lehkomyslně. Nejprve měl předložit věc vlastnímu kněžskému kolegiu. Měl si vyžádat posouzení ostatních kněží. Měla proběhnout obvyklá četba a rozprava. Místo toho se pokusil využít okamžiku, kdy v senátu zasedal jen malý počet členů a překvapivě prosadit přijetí prorocké knihy, jejíž původ byl nejistý. Tiberius dále připomněl postup Augusta. Ten totiž chtěl zastavit šíření množství smyšlených proroctví, která byla všude vydávána pod vznešeným jménem Sibyly. Proto nařídil, aby byly všechny takové spisy do určitého dne odevzdány městskému prétorovi. Současně zakázal jejich uchovávání v soukromých rukou. Stejný postup, pokračoval Tiberius, zavedli již dávní předkové. Když totiž během spojenecké války vyhořel Kapitol, byly po celé říši vyhledávány sibylské věštby, ať už pocházely od jediné Sibyly nebo od více věštkyň. Pátralo se po nich na Samu, v Íliu i v Eritrách, dále v Africe na Sicílii a ve všech římských koloniích. Kněží tehdy dostali pokyn, aby podle nejlepšího lidského úsudku oddělili pravá proroctví od podvrhů. Proto i nyní byla tato kniha předána k přezkoumání kolegiu 15 kněží Quindecimvirům, aby rozhodli o její pravosti. Za týchž konzulů přivedl nedostatek obilí město téměř na pokraj vzpoury. Po mnoho dní dával lid v divadle hlasitě najevo svou nouzi a své požadavky a dovoloval si vůči císaři mnohem větší nevázanost, než bývalo obvyklé. Tato otevřenost a smělost Tiberia znepokojila. Vytkl proto magistrátům i senátu, že nevyužili autoritu státu k tomu, aby lid utišili a obnovili pořádek. Současně připomněl, jak rozsáhlé dodávky obilí zajistil pro Řím ze zámoří.
Podrobně vyjmenoval provincie, odkud bylo obilí dováženo, a zdůraznil, že množství, které nechal dovést on, výrazně převyšovalo zásoby, jaké kdysi obstarával Augustus. Na uklidnění lidu pak senát přijal usnesení sepsané v duchu starobylé přísnosti. Stejně rázný byl i výnos, který následně vydali konzulové. Sám Tiberius zachoval mlčení. Domníval se, že lidé jeho zdrženlivost vyloží jako projev umírněnosti a sebeovládání. Lid však jeho mlčení chápal jinak. Nevnímal je jako uměřenost, ale jako projev pýchy a povýšenosti. Mezitím se celý zástup udavačů vrhl na ty, kteří rozmnožovali své bohatství lichvou v rozporu se zákonem božského Cezára, jenž upravoval podmínky půjčování peněz a držení zástav v Itálii. Tento zákon však již dávno upadl v zapomnění, protože lidská chamtivost jako obvykle obětovala veřejný prospěch soukromému zisku. Lichva byla ostatně v Římě starým a zakořeněným zlem. Po celá staletí představovala jeden z hlavních zdrojů občanských sporů, nepokojů a povstání. Právě proto se jí státní moc snažila omezovat již v nejstarších dobách, kdy mravy společnosti ještě nebyly tak hluboce zkažené. Nejprve zákon 12 desek stanovil, že nikdo nesmí požadovat vyšší úrok než 12%. Předtím totiž závisela výše úroků výhradně na vůli bohatých věřitelů. Později tribunové lidu prosadili další omezení a snížili povolený úrok na 6%. Nakonec byla lichva v této podobě zcela zakázána. Lid pak opakovaně přijímal nové zákony, jejichž cílem bylo zabránit obcházení těchto opatření. Přestože byly podvody a kličky znovu a znovu potlačovány, vždy se objevovaly nové způsoby, jak zákony obejít. Taková byla vynalézavost těch, kdo hledali zisk. Prétor Gracchus byl nyní pověřen vyšetřováním žalob a obvinění, která udavači předkládali. Když však viděl, kolika lidí se vyšetřování týká a jak rozsáhlé důsledky by mohlo mít, zalekl se. Počet osob ohrožených obviněním byl tak veliký, že se obrátil na senát. Ani senátoři však nebyli klidní. Věděli totiž, že se toto provinění týká téměř všech. Sotva se našel někdo, kdo by nebyl nějakým způsobem zapleten do podobných finančních praktik. Proto se obrátili na císaře a žádali o ochranu. Tiberius jim nakonec udělil beztrestnost. Současně byla stanovena lhůta 1 roku a 6 měsíců, během níž měli dlužníci a věřitelé uvést své účty do souladu se zákonem a vyrovnat své záležitosti podle jeho ustanovení. Důsledkem těchto opatření nastal značný nedostatek peněz. Všichni věřitelé totiž začali najednou požadovat splacení dluhů. Zároveň bylo odsouzeno tolik provinilců, že výnosy z prodeje jejich majetku pohltily oběživo, které se hromadilo ve státní pokladně nebo v pokladně císařské. Aby této finanční tísni zabránil, přijal senát opatření, podle něhož měl každý věřitel investovat 2/3 svých pohledávek do pozemků na území Itálie. Věřitelé však trvali na úplném a okamžitém splacení dluhů. Dlužníci zase nemohli bez porušení svých závazků rozdělovat platby podle nových pravidel. Nejprve se proto obě strany pokoušely dosáhnout dohody prostřednictvím jednání a vzájemných žádostí. Nakonec však spory dospěly až před prétora. Opatření, které mělo krizi vyřešit, totiž aby dlužníci prodávali půdu a věřitelé ji kupovali, přineslo přesný opak zamýšleného výsledku. Lichváři a bohatí věřitelé začali hromadit veškerou hotovost, aby mohli skupovat pozemky. Současně se na trhu objevilo obrovské množství statků určených k prodeji. Jejich cena proto prudce klesala.
Čím více byl kdo zadlužen, tím obtížněji svůj majetek prodával. Mnozí přišli téměř o celé své jmění. Se ztrátou rodového majetku často padla i jejich pověst, společenské postavení a možnost zastávat veřejné úřady. Tato zkáza pokračovala dál a dál, dokud nezasáhl císař. Tiberius poskytl pomoc tím, že uvolnil 100 milionů sesterciů a půjčil je na dobu 3 let bez jakéhokoliv úroku. Poznámka. 100 milionů sesterciů je částka odpovídající několika miliardám dnešních dolarů a byl to jeden z největších finančních zásahů státu do ekonomiky za celé období raného císařství. Každý, kdo chtěl této pomoci využít, však musel státu poskytnout zástavu v pozemkovém majetku v hodnotě dvojnásobku vypůjčené částky. Tímto opatřením se podařilo obnovit důvěru v úvěrový systém. Postupně se znovu objevili i soukromí věřitelé a obchod s penězi se začal vracet k běžnému fungování. Přibližně v téže době byla Klaudia, dcera Marka Silana, provdána za Kaligulu, který doprovázel svého děda Tiberia na Kapri. Po celou dobu přitom pod lstivou maskou skromnosti skrýval svou krutou a nelidskou povahu. Ani když byla odsouzena jeho matka, ani když byli jeho bratři posláni do vyhnanství, neuniklo mu jediné slovo stížnosti, jediný povzdech, ani nářek. Tak pečlivě se přizpůsoboval Tiberiovi, že studoval každou stránku jeho povahy a zdálo se, jako by si ji zcela osvojil. Napodoboval jeho výraz tváře, přebíral změny v jeho odívání i způsob oblékání, přejímal jeho slovník a napodoboval i jeho způsob vyjadřování. Právě odtud pochází výrok řečníka Pasiena, který se později stal slavným: nikdy nežil lepší otrok ani horší pán. Nelze opomenout ani proroctví, které Tiberius tehdy vyslovil o Galbovi, jenž byl právě konzulem. Když si ho dal předvolat a dlouze s ním rozmlouval o různých záležitostech, řekl mu nakonec řecky: také ty, Galbo, jednou okusíš vládu. Těmito slovy naznačil jeho budoucí a krátké císařské panování. Tiberius to prý vyslovil na základě svých znalostí astrologie, které měl dostatek času studovat během svého pobytu na Rhodu. Jeho učitelem byl Thrasylos, jehož schopnosti si Tiberius kdysi ověřil následující zkouškou. Kdykoliv se Tiberius radil s astrology nebo vyhledával podobné věštby, měl ve zvyku odejít kvůli utajení na střechu svého domu. Doprovázel ho přitom jediný propuštěnec, jemuž důvěřoval natolik, že znal celé tajemství. Tento muž byl tělesně silný, avšak nevzdělaný. Jeho úkolem bylo odvést astrologa, jehož schopnosti chtěl Tiberius vyzkoušet po osamělých skalních stezkách. Dům totiž stál na vysokém útesu. Když se pak vraceli zpět, stačilo, aby Tiberius pojal podezření, že předpovědi byly falešné nebo že věštec zamýšlel podvod, a nešťastník byl svržen ze skal do moře, aby už nikdy nemohl vyzradit to, co se během rozhovoru dozvěděl. Tak byl po těchto skalách veden i Thrasylos. Tiberius se ho podrobně vyptával a zkoušel jeho umění. Thrasylovy odpovědi byly přesné a obsáhlé. Tiberia zaujali tím více, že mu věštec předpověděl blížící se vládu i mnohé budoucí zvraty jeho osudu. Poté se však role obrátily. Tiberius se ho zeptal, zda vypočítal také svůj vlastní horoskop a zda z něj dokáže poznat, co ho čeká v tom roce, ba dokonce v tom samém dni. Thrasylos začal zkoumat postavení hvězd a počítat jejich vzájemné vztahy. Nejprve zaváhal, potom zbledl. Čím déle přemýšlel, tím větší úžas a strach ho zachvacovali.
Nakonec otřesený a plný obav zvolal, že nad ním právě v této chvíli visí hrozba velikého nebezpečí, téměř jisté smrti. Tiberius ho ihned objal a poblahopřál mu k tomu, že nebezpečí správně rozpoznal a že se mu zároveň vyhne. Prohlásil, že jeho předpověď byla správná. Od té chvíle pokládal Thrasilovi výroky za téměř věštecké výroky a zařadil ho mezi své nejbližší a nejdůvěrnější přátelé. Když naslouchám těmto a podobným vyprávěním, sám váhám v úsudku, zda jsou lidské osudy určovány osudem a nevyhnutelnou nutností, nebo zda se události odehrávají nahodile a bez předem stanoveného řádu. V této otázce se totiž rozcházejí názory i těch nejmoudřejších myslitelů starověku a stoupenců jednotlivých filozofických škol. Jedni, zejména epikurejci, zastávají názor, že bohům nezáleží ani na zrození člověka, ani na jeho smrti, ba ani na samotném lidstvu a jeho činech. Právě proto podle nich postihuje tolik neštěstí lidi spravedlivé, zatímco bezbožní a zlí bývají obklopeni blahobytem a štěstím. Jiní, především stoikové, zastávají opačné stanovisko. Věří, že nad všemi událostmi bdí osud. Tento osud však podle nich nevychází z bloudění hvězd po obloze, nýbrž je spojen již s prvotní podstatou světa a působí prostřednictvím nepřetržitého řetězce příčin a následků, které tvoří přirozený řád věcí. Přesto ani tato filozofie člověku neupírá svobodu rozhodování. Volba životní cesty zůstává podle ní v lidských rukou. Jakmile je však jednou učiněna, stává se sled jejich následků nevyhnutelným. Ani dobro a zlo nejsou podle těchto myslitelů tím, za co je považuje většina lidí. Mnozí, kteří se zdají být drceni neštěstím, mohou být ve skutečnosti šťastní. Stejně tak mnozí, kteří se koupou v bohatství a přepichu, bývají ve skutečnosti nejubožejší ze všech. Jedni totiž dokážou snášet rány osudu s velkodušností a pevností ducha, zatímco druzí obracejí své štěstí a hojnost k vlastním zkázným vášním. Většina lidí se ovšem domnívá, že celý budoucí život člověka je určen již v okamžiku jeho narození. Pokud se někdy stane, že skutečný průběh událostí odporuje předpovědím, bývá to podle nich vinou těch, kdo věští bez znalostí a jen náhodně hádají. Právě tito falešní věštci poškozují pověst umění, které jak ve starověku, tak i v naší době poskytlo nemálo pozoruhodných důkazů své přesnosti. Abych však tuto odbočku příliš nerozváděl, připomenu na příslušném místě, jak syn tohoto Thrasila předpověděl císařskou vládu Neronovi. Za téhož konzulátu se rozšířila zpráva o smrti Asinia Galla. O tom, že zemřel hladem, nebylo pochyb. Nejisté však zůstávalo, zda si smrt způsobil sám odmítáním potravy, nebo zda k ní byl donucen. Když se císaře dotázali, zda dovolí jeho pohřeb, neváhal udělit toto pokrytecké milosrdenství. Dokonce si dovolil vytknout osudu, že mu oběť vyrval příliš brzy, dříve než mohla být veřejně odsouzena. Jakoby během 3 let, které uplynuly mezi Gallovým obviněním a jeho smrtí, nebylo dost času k tomu, aby byl souzen bývalý konzul a otec tolika mužů konzulské hodnosti. Krátce na to zahynul i Drusus. Jeho děd Tiberius rozhodl, že bude umořen hladem. Drusus však v zoufalé snaze přežít okusoval slámu a vytrhával rostliny z lůžka, na němž ležel. A touto ubohou potravou dokázal prodloužit svůj život ještě o 9 dní.
Někteří autoři vyprávějí, že pro případ, kdyby se Sejanus vzepřel a sáhl po zbrani, dostal Makro tajný rozkaz vyvést mladého Drusa z vězení, kde byl držen v císařském paláci, a postavit ho do čela lidu. Měl se tak stát protiváhou Sejanovi moci a symbolem legitimního nástupnictví. Později se navíc rozšířila zpráva, že Tiberius zvažoval smíření se svou snachou Agripinou a vnukem. Kdyby tomu tak skutečně bylo, mohl ještě změnit jejich osud. Zdá se však, že nakonec dal přednost vlastní krutosti před veřejným prospěchem, který by mu přineslo odpuštění a usmíření. Tiberius se však nespokojil ani se smrtí Drusa. Pronásledoval ho svou krutostí ještě po smrti. V dopise senátu ho obvinil, že jeho tělo bylo poskvrněno smilstvem, že jeho mysl byla naplněna záhubou vlastní rodiny a nenávistí vůči státu. Současně nařídil, aby byly veřejně přečteny záznamy jeho slov a činů, které byly po dlouhou dobu den co den pečlivě zapisovány. Bylo sotva možné vymyslet něco děsivějšího, že po tolik let existovali lidé zvlášť pověření tím, aby sledovali jeho výrazy tváře, jeho povzdechy, jeho tajné stesky i slova vyrvaná z něj utrpením. Že jeho děd s potěšením naslouchal těmto zrádným hlášením, četl je a nechával je přednášet na veřejnosti. To všechno by se zdálo být směsicí podlosti, klamu a neuvěřitelné zvrácenosti, přesahující veškerou představivost, kdyby se nedochovaly dopisy setníka Aktia a propuštěnce Didyma. Právě z nich se dozvídáme jména otroků, kteří byli úmyslně určeni k tomu, aby Drusa uráželi, provokovali a trápili. Je v nich podrobně popsáno, jakou roli každý z nich sehrál. Jak jeden z nich Drusa udeřil, když vycházel ze své komnaty, jak jiný záměrně rozšiřoval hrozby a děsil ho nejrůznějšími obavami. Také samotný setník ve svých zprávách s pýchou opakoval slova, která Drusovi adresoval. Byla to slova plná hrubosti, urážek a nelidské krutosti. Stejně tak zaznamenal výroky, které Drusovi unikaly během muk způsobených hladem. Zpočátku, když se ještě snažil vzdorovat svému osudu, mluvil jako člověk zmatený utrpením. V prudkých a nesouvislých slovech pronášel hrozby proti Tiberiovi a jeho vládě. Když však ztratil poslední naději na záchranu a pochopil, že smrt je nevyhnutelná, začal mluvit klidněji a s plným vědomím. Tehdy vyslovil svoji kletbu hodnou zaznamenání. Vzývám bohy, aby vykonali spravedlnost. Přeji si, aby Tiberia postihl trest odpovídající jeho činům. Říkám, že zabil manželku svého syna, zabil syna svého bratra, zahubil synovi syny a naplnil vlastní rod krví svých příbuzných. Proto žádám bohy, aby ve jménu zavražděných předků i jejich potomků odsoudili Tiberia k strašlivému trestu za tolik spáchaných vražd. Senátoři při těchto slovech hlasitě dávali najevo své rozhořčení. Navenek odsuzovali Drusovi kletby a proklínání. Ve skutečnosti je však ovládal strach a zděšení. Nejvíce je děsilo, že muž, který byl po celý život tak opatrný při skrývání svých zločinů a tak obratný v zastírání své krutosti, dospěl až k takové ztrátě studu. Nakonec totiž sám odhalil to, co mělo zůstat skryto za zdmi paláce. Ukázal celému světu svého vlastního vnuka, jak je ponižován setníkem, byt otroky, trápen hladem a jak marně prosí o poslední prostředky k zachování života.
da da da